Netradičně a výjimečně až po více než měsíci byl 11. října v Hradu Litoměřice zakončen letošní ročník Litoměřického filmového festivalu. Poslední tečku za zdaleka nejen filmovou přehlídkou učinila pražská konzervatoř Duncan Center, která v hradním sále uvedla nejnovější choreografickou tvorbu studentů 2., 3. a 4. ročníku pod názvem Duncan tančí. Vystoupení doplněné o přednášku a diskuzi o současném tanci v České republice sledovali nejen festivaloví diváci, ale nenechal si je ujít nikdo se zájmem o moderní tanec. Podobných kulturních počinů se totiž v regionu koná velice málo, a tak ani náhradní termín diváky neodradil. Je to proto až vlastně po měsíci a kousek, protože během filmového festivalu jsme nemohli sehnat adekvátní prostor, kde by studenti konzervatoře mohli ty své choreografie předvést. Filmový festival byl na téma tanec a sport ve filmu, tak jsme chtěli, aby bylo nějaké živé představení, protože je hrozně málo představení v Litoměřicích nebo v celém regionu tanečních představení, tak jsme je sem chtěli dovést. A dnešní večer je komponovaný ze dvou částí. Jedna část byla diskuze a taková přednáška o současném tanci, kterou moderovala šéfredaktorka tanečních aktualit a účastnila se jí ještě redaktorka tanečních aktualit, to je Lucie Hajaši a Lucie Derčeniová, a zároveň se toho účastnili dva tanečníci, Honza Malík a Václav Kuneš, a zároveň učitelka tanečního oboru na Litoměřické základní umělecké škole Valerie Žáčková. Filmový festival plný tance a pohybu se líbil a ten příští zase ovládnou děti. Filmový festival nám se líbil, tak věříme, že i divákům se líbil, a máme touhu pokračovat i v dalších letech. Už vymýšlíme téma a můžeme říct tematicky, že to bude dětský herec ve filmu. Taneční večer společně pořádali Kinoklub Ostrov a Zdravé město Litoměřice. Akce byla totiž zařazena do programu letošních dnů zdraví, ty ještě zdaleka nekončí a potrvají až do konce října. V sobotu 15. října dopoledne si můžete zajít na Mírové náměstí, kde bude probíhat Jablíčkový den, akce na podporu boje proti rakovině prsu. Vliv žonglování na fyzickou i duševní pohodu předvede Helena Učíková-Lendacká v knihovně Karla Henka Máchy v pondělí 17. října od 17 hodin. Správně se stravovat vás naučí Simona Vrabcová ve čtvrtek 20. října v pracovně ženy v ulici na Valech. A umění nacházet radost ve stáří bude předmětem další čtvrteční akce v domově pro seniory u Trati. Celý program hledejte na vývěsních plochách a na webu zdravéměsto.litomerice.cz.